301, kde No, tak to jsou? v Mindu neexistuje? Majde. Existuje. Dogu. A 900 mastery. To je šaman, what the fuck? Ty taky dáváš. To je celý. Už půl, a už máte všimším buffy na magic. Jo, jdem. Ještě nepíně mi nechpěl jen čeká buffy? Jaké buffy? No, tak protože to 5 lomene 7, ne? Tak mám ještě 2 buffy. To mi řekni, kedy mám odpalit Bloodlust. Hned. No hned, nebo až se rozdrují. A to hned. Počkej, nepulu ještě. Došel nástroj. Jak se rozdvojí nebo hned? Ježiši. To je jedno, až se rozdvojí třeba. Dobře, děkuju. Let's go. Pojďme už. No, běž, prosím tě. Dej to. Když tam sám peš tu stranu, jo, tak pach. Kčiť. A proč to bude ani len sám? Prostě naruje ele. Peč, to je... Po grupě 1 2, no, dvojka je napravo. Vám, že jste dobře na všichni. 250 tisíc kvalit bot. Problém náru. To je bude u krystalu našič. Dude, choďte k tomu skurveně krypto. Sám jsem to. Píču. No jo. Já jsem dal healing tady totem, JK. Píču, kde já ti od nějaká dám zabít? To je dohod. Protože to je cool. To je brand deadly, ty jo. To nemá internet. Ty idiot jsme dělá krvou. Nebo jo, nebo ne. Nikdo nehýluje. No, tam nemáš chodit. Jednoduché, jako fac. Tak ne. Nebo si třeba říct, heal než mě Pežo, můžu tam jít. To hýl každý den, tyhle. Číš, umřeš. Ale Pežo nehýluje každý týden. Co mě nezajímá, každý týden. Jaký upgrade? Jak spadly dvě esence, můžu nidovat ty esence, prosím. Ne. Dělíte. No píče. To se podává určitě za 15 goldů, v žádném případě. Hej, ty je klidně dám. Hej, ty ruky na NH, co? Ne. Ne. Ty už máš 3x30.